Čus čete. Před měsícem jsem vydal ten absolutně největší banger roku 2023. Ultimátní rap battle mezi Petrem Pavlem a Andrejem Babišem. Schytal to neuvěřitelně 12 000 zhlédnutí, což pro někoho může být málo, ale pro mě je to absolutně neuvěřitelné, za což vám velice děkuji. Komentáře byly také velice senza, dokonce mi odepsal i Stay 12 a všechno je super. Humus, ten, kdo udělal toto video, je komunista stejně jako Pavel. Kdyby nebyl Babiš, tak tu všichni chcipete hlady, vy youtubeři jděte do normální práce, nikdo z vás nedokázal ani minimum jako Andrej, jen mu všichni závidíte, jste úbohý český jezdedaci. Tohle je můj oblíbenější komentář mimochodem. Každopádně jsem se rozhodl i jako speciál za 300 odběratelů. Připravte se, Rap Battle vyjde na Spotify, Apple Music a dalších streamovacích službách. Yes! Věřte mi, byla to celkem fuška, zkoušel jsem 3 distributory a první to zamítl a druhý nefungoval. Nakonec jsem ale našel to, co už fungovalo. Důležité, čete je, aby všechno bylo vždycky správně vyplněno, tak jsem a nakonec jsem musel vyslovit $10 a čekat, než se to zkontroluje. A hádejte, kdo mi po týdnu napsal. V popisku tohoto videa máte tedy odkaz na Spotify a další streamovací služby, takže odteď můžete poslouchat tuto šílenost v autě, ve sprše, ve vlaku, na pohřbu, prostě všude. Taky to vyjde i na TikToku, takže cringe tanečky, jej. Každopádně vám ještě jednou moc děkuju a příští týden vyjde další video. Čus. Hoď třeba, jinak se proměníš v Babiše. Humus,